Jóga je pro mě vědomá cesta ke zdravému tělu skrze vlídný pohyb, plnohodnotný dech a především přívětivý vnitřní postoj k sobě. Jóga je pro mě vědomé prožívání těla, cítění svého dechu a života samotného. Jóga je pro mě stav bytí, kdy žiju v napojení na srdce a nechávám se vést znitra. Je to umění plout v proudu života v otevřenosti ke změnám, které život přirozeně přináší. Díky józe kultivuji vnitřní hodnoty, které mi prospívají. Učím se projevit statečnost a sílu, když je třeba, nebo naopak projevit něžnost a soucit, kdykoliv je třeba. Praxe jógy mi přináší schopnost žít v rovnováze se sebou a s okolím. A přináší mi také kreativní způsoby řešení situací a nové způsoby přemýšlení o sobě a o světě. Jóga mi dává odvahu dělat nekomfortní rozhodnutí, která jsou potřeba na cestě životem. Jóga mě učí pokoře a respektu, umění poklonit se prozřetelnosti. Jóga mi dává možnost posvítit světlem věčného poznání na mé ego, nedostatky či bolesti. Praxe jógy mě vede k neustálé proměně v lepší verzi sama sebe, kdy jsem stále více otevřená tomu prožívat lásku, radost, ale zároveň mi dává přístřeší pro to spočinout v sobě a pocítit klid. Jóga je schopnost prožívat vnitřní svobodu v sobě, ale dát ji také i ostatním. Jóga je otevřenost tomu, co přináší přítomný okamžik. Jóga je rovnováha mezi odevzdáním se vesmíru a vědomým spolutvořením nových příležitostí v životě. Jóga je schopnost pohlédnout za všechny role do sféry nekonečna a bezčasí.